Ahoj, vítal jsem dalšího let's play ze hry Skyforge a máme tu první Grove Dungeon Hesperion Temple. Dungeon se musí jít v 5 lidech, nemůže být víc, nemůže být míň. A je to týmové spolupráci, je potřeba tank, je potřeba jeden support a 3 DPSka. A nejlepší... Fajn, tak ještě jinak nějaký základní kombo? Prosím. Na začátku, když nabíháš do něčeho, tak dáváš 4 třepeštím štítem. A pak si musíš držet 2 na sobě, to je štít. A... A basic jako jedna, jak to jo? Když máš na sobě štít, tak asi 3 sekundy před koncem toho štítu musíš dát 3x levý a pak pravý. A tím si ten štít odpálíš a zkrátíš si cooldown. No a se právě na TS-ku, takže bude slyšet, co říkají i ostatní. Tak, jsem byl tam, sorry. A dávej Z-ku, prosím tě, na cooldown, jo? Když tady někdo chcípá, že se to na něho trhá, tak... Ok, I'm dead. Never mind. Ha! Piča, tak to tady ustojím. To je tam za to nováčka. Proč ta jedna piča tamto? Ožila. No, proč? To je Punisher. Jeden tam přidával život tomu druhému. To je sidequest tohle, to ne? No a jinak teďka, jelikož jsme takto vymácení, tak můžu akorát tak sledovat posledního žijícího člena skupiny. Ubiju za chvíli akorát. I když to možná bude trvat trochu díl, jak na to koukám, že? Jako mi to v celku ani nevadí, já si chtěl zapálit zrovna. To je dobrý, no. By the way... To. No? Nevím, proč hned Arivete umřel jako první? No, on na něj byl ten Margot Thanatos, ne? Že na něj šli, že to na ní agrovali všechny potvory. Já jsem si říkal, proč jsem to agro nemohl udržet. To je problém s to? Jak, že se to nedá tankovat nebo co? Ne, oni do něj prostě jdou nezávisle na tom, kolik... Pošle tank. Pošle tank. Cože? Nezáleží na tom, co dělá tank, prostě já jednoduše jdou po tým, který mají označený. Přesně tak. Proto jsem, to, tak to jsem vlastně, to toho tanka ani vlastně nemusím hrát. Tak jo. Já se přepnu na Zerkra. Ne, minimálně teďka ty první 4, než to končí. Už nedoskočí. Takže tak, i to se odstává. OK, můžem? Jo. Jo. Tak jo, jdem. Ari má... Ne, Sumiku to měla. Respekt a swap, než se prosím na alchymistu. Proč? No, ať vždycky to nabafuješ mě a Ariho a my to vybijeme, než nás stihnou zabít. Tak to asi může... Jo, protože my když tam naběhneme s Firestormem, tak to zabijeme ještě dřív, než nás já to... Já mám mají toho toho. Sorry. Zirkra, že jo? Kurva, už se tam je urvalo. No, a Mark je na mě, takže... Já to mám zatím dobrý, ale...
A mimochodem ten Mark se změní, takže teďka je na respektovi. Těžuje se, jo. A je batové, je tu Punisher. Jo, je to Punisher. No jak vidíte, tak vlastně už momentálně nejsme jakože tank support a... Dvě skupiny a pak toto. DPSka? Máme. Jo. Ale dá se... To je to potřeba, abyste do toho dungu vstoupili. Když už jste tady a... Chvíli ještě. Máte vlastně už dung zastartovaný, tak můžete si přihazovat, jakkoliv chcete. To byl zrovna pohled. Můžeme ho dát se zrkama. Bez tanka. No, SSR krama, kinetika ne. Nebo já vám hodím to, like interpath. Takže jdeme na zerky, jo? Ne. Tak, když si myslíte, že je to lepší. Na kinetiky. Jako já bych tady vždycky mohl vytáhnout tanka, kdybyste chtěli. Já mám jako druhý charakter, ale hodně. Já jsem za něj nikdy tomu jeho nešel. Jako tak jestli budete mít dva zerky, teda kinetiky. Budete mít dva kinetiky nebo ne? Skalber může kinetika? Nemůžu, nemám ho. Tak já si dám ze Slidebringera. Nabuffuju Ariho, ten nabuffuje Sumika a ten to zabije. Tak, můžete. A proč nejdeme buffuji vlastně... Buffuji teď. Proč nejdeme co? Já a ty alchemistu. Tak to bylo mega rychlý. Pěkný, vyhlám a půl. Já jsem vyhlám a půl nevíč, jo, to mě tak těší. Ten se měl stěl prdnout. Zkamášil tě ten nákoť, jak co mi zabil, co? Tak to byla hodně rychlá akce, ty vole. A už vidím, že tam je nějaký ten bonus Markovta, naprosto jsem to chtěl udělat. Co? No tak teďka s tím Markovta na to nevím, jak to dáme, ale tak snad. Je to na někom, co je tam v blogu, pochom. Na tebe to je. Na mě to není, to by. No, tak rovně. Co se ta třeba pohnout a kouknout se, kde to by šlo, ne? Já jsem se pohlal, ale... Někde a na co se... Na co se čekalo, ne? Cover. Co jsi zase neměl s ready? Firestorm jsem chtěl mít. Na nějakých 10 sekund. Pokylo. A nerad čekám na skilly. Já mám teďka Firestorm. Když to asi mě. To já zase budou Punishery? Nebudou? Nebudou, už jsem mrtvý. Nerad čekám na skilly, když to není potřeba. Což jestli máš Firestorm nebo ne, jako je 50 tisíc. Mám 30 sekund do Firestormu. 20. Předpínám nějaký netika? To určitě čekat nebude. Skalbere, tak běž tankovat, když to. No tak... Jestli tady to píču jako zabijeme, myslíš, že jako... To tak není problém, ale... Takže hličku. 3,5 milionu HPčka, Štítař. A pak se musíš naučit štít a rozbít si to sám, aby ti to... Čím se to rozbíjí, ten štít? Třikrát levý a pravý. Takže ten vylepšenej, co je v to, stalentuje. Ne.
Čekaj, jak se používá to učko? Utilita, elita, ultimatka. Ultimatka nebo co? Jo, jak se s tím hýbe vlastně. Dáš Jarko a vyskočíš do vzduchu a zabiješ, jo. No jo, ale já občas zůstanu na místě, občas skočím dopředu, tak. Tak záleží, kde máš asi target, co myslíš? Z těch paladinů, když se tam generuje nejvíc ztrat, jako myslím z těch tlačítkových. Co dává největší damage? Takže levý, pravý, a pak když ti protne buff, tak levý, pravý. A další bosík. Ale to podle mě nemáš ani tu zbraň na to. Tady co? Tady zabijem nejdřív ty na boku, že? Počkej, já mám zbraň Seal of Light Punishing Bolt Divine Scourge. Jo, to je ono. Že ti hodí šanci na buff, když ti hodí šanci na buff, tak jde jenom levý, pravý. Když máš zase buff, levý, pravý. Prostě vždycky, když máš buff, dej levý, pravý, jinak dávej 2-2. Levý, pravý, a když si chceš rozbít štít, aby si zredukoval cooldown, tak dávej 3x levý a pravý. Přečti si guide, by the way, to taky dost pomáhá. A jak poznám, že se proco ten spell? Ukáže ti to. Tady ale jsem myslel, že znáš třeba tu animaci, že nestát před bosíkem. Jo, sorry. Já jsem si nějak... Sorry, pohoda. Víc jsem skalperu. No. Stejně nikdo nepočítá, že bych to hrál nějak dobře, že? No, technicky za to. Přesně to někdo si má, že si můžete. Normálně bych řekl, přesně to tanka, ale to je asi výkary. No, tak to nevím, jestli dáme. Ale jo, stadion. Ta pusil ten seri, co se nejvíc líbí na něm. Půjš, akorát co. Co jsi chtěl, Buffy? Tak, Lightbringera nebo to? Potřebovali bychom trochu víc jestli můžeš hrát alchymistu z Kalbre, tak jdi alchymistu a bafuji. No, jakože spíš ne, jo, abych to spíš neriskoval. Umíš dát dvakrát X. No, tak to jako. Stůjte, tak si jdi alchymistu a jenom mi řekni ty talenty, aspoň, já si je tam nahodím. Tak jestli je nemáš ser na to a vyser si oko. Já vím, já ti nebudu vždycky v dungeonu říkat to, se zkus zeptat někdy, když... Jako se nejde něco. No jinak, to. U tohoto bossa je potřeba, když se začne kecat, tak zdrhnou za sloupy, aby vás neviděl. Když mám tušení, že teď to frajer nestihne. Teď začne kecat, takže šup za sloup. To nám proknul všem, Fallout symbol? Ne, to byl Lightbinder. OK. A je to. Já to se rozatím ještě atát nebudu. A nechce učit. Bandita! Ty vole. Jo, jsem na něho, už jsem na něj přišel. Nemůžu loknout, ty vole.
Můžeš tabulátorem, myslím teda. Za 28 milionů hnedka po bossovi. Skalbre, ty prostě co chvíle na sobě musíš mít nějaký štít, jo. Ty si musíš na sobě držet dvojku a když ti nevyjde dvojka, dáváš si na sebe trojku. A je to dobře. Tak to bychom jenom měl Hesprion Temple. Pak si zase dáš dvojku a tu bys měl odpálit a pak bys měl dočnout a dát si na sebe štít přes doč. Já vám děkuji za sledování a na viděnou příště.